Příjemné pondělí odpoledne, vítejte u dalšího novinkového souhrnu. Opět jsme tady s Jirku usedli k našemu šedému stolu před naší šedou zeď, která možná už brzy nebude úplně šedá a máme pro vás spoustu zajímavých věcí. Budeme se bavit například o tom, že Sony možná chystá pro svoji konzoli PlayStation 5 speciální systém, v rámci kterého vám bude podsouvat řešení nějakých zapeklitých úkolů ve hrách. Podíváme se na Bleeding Edge, tedy hru od Ninja Theory, ale celé to odstartujeme otevřením nového slovenského studia v područí THQ Nordic. Jdeme na to. Jak už zde předesílal, gigant HQ Nordic se nám opět o něco rozrostl a tentokrát o novej slovenský tým, což je informace, která je z našeho pohledu mimořádně zajímavá. To ale ta zpráva se k nám dostala dneska brzo nad ránem a my si samozřejmě schrneme některé ty zajímavé informace, které k ní momentálně máme, i když těch podrobností se nám úplně nedostává, tak trošku to musíme taky nastavit nějakýma detailama, které se nám třeba podařilo trochu někde vypátrat. Ten nový tým se jmenuje Nine Rocks Games a je to studio, který bude sídlit v Bratislavě. Ve slovenský metropoli, přičemž tentokrát uh, musíme upozornit na to, že se jedná o nově založený tým, nově založený studio a tohleto partnerství není výsledkem nějaký akvizice, protože v uplynulých měsících a dá se říct dneska už i letech jsme si zvykli na to, že THQ Nordic si většinou osvojuje něco, ty týma, týmy, ty existující a ty rozrůstají a rozšiřují to jeho portfolio. Šéfem tohoto studia je David Durčák, což mm -hmm. je postava, která by při nejmenším slovenským hráčům neměla být nějak cizí a neznámá, ale myslím, že si lec kdo bude pamatovat tohoto toho výváře i z našich českých hráčů. Pokud jde o to, na čem tenhle ten tým pracuje, i tady jsme se dočkali určitýho náznaku, ačkoliv na podrobnosti si máme počkat, aspoň tak se zmiňuje i samotná tisková zpráva, ale měl by tým dělat na nějaký střílečce se survival prvkama, což by nebylo tak úplně náhodou, ale k tomu se ještě dostaneme, protože to, to dědictví v tomhle smyslu nám napovídá trochu víc Jasný. o tom, proč by to mohl být zrovna tenhle ten žánr, nebo proč se takhle vývojáři rozhodli. Tým, který tvoří Nine Rocks Games, totiž v minulosti pracoval na hrách jako Soul Fortune Payback, to je ten třetí díl, ten měl spíš už takový budgetový kořeny na Konanovi, tom z roku 2004, slovenská hra samozřejmě, na akci Chaser, mm -hmm. anebo třeba právě na Daisy. Protože, jes. a to je taková jako nosná myšlenka, kterou my jsme si tak jako vypůjčili pro tu novinku zdá se, že by tenhle ten tým mohl být jakýmsi duchovním nástupcem studia Cauldron, protože Aha. David Durčák je jeden ze zakladatelů studia Cauldron, to je tým, který vznikl na Slovensku v polovině 90. let, mám pocit přibližně v roce 96, ano a já myslím, že i s odstupem těch let bych se neváhal nebo nebál ho označit za jeden jako z nejvýznamnějších nebo nejslavnějších slovenských týmů, ačkoliv dnes už neexistuje, protože on byl v roce 2014 pohlcený Bohemkou. Mm -hmm. A právě skrz Bohemku a skrz tu akvizici se slovenský výváři dostali i k Daisy, a tudíž možná není tak úplně náhodou, že tým, který vede teďka David Durčák, taky chystá nějakou střílečku s prvkama survivalu tým jako takový, myslím tím samozřejmě ten aktuální, ten nový, byl založený už v lednu, formálně jsme se ale dočkali ty informace až nyní. No a když byste si jeho jméno nechali projet Googlem a trochu pátrali, jestli nějaký zmínky se o tomhle studiu neobjevily už před tou tiskovou zprávou, tak byste narazili, že už na to, že už před 14 dny mm -hmm. se nějaký zmínky skutečně objevily. A sice tak? na webu slova Game Developers Association, Přesně. tedy asociace slovenského herního průmyslu nebo slovenských herních vývojářů, kde můžeme najít nějaký inzeráty a v nich právě Hledají vývojáři další kolegy. A, a ty inzeráty poptávají třeba designéra, výtvarníky, animátora, programátora nebo skriptéra. Takže to jsou pozice, které je zřejmě potřeba ještě hmm. v tomto v týmu uplacírovat. Pokud jde o osobu Davida Dolčáka, tak jenom připomenu že on stál u takových slovenských legend, jako je Spellcross nebo Quadrax, že v roce 96 založil Kaudron, jako takový jsem zmiňoval, takže snad závěrem tohoto povídání bychom měli možná jenom telegraficky připomenout, jaký byly ty předchozí akvizice. Určitě, ačkoliv tady se teda bavíme, zdůrazním znova, o novém týmu, tak THQ Nordic v uplynulých měsících neustále posilovalo. Naposledy se nám THQ rozrostly loni v prosinci, kdy koupili švédský tým Tarsier, to mm -hmm. jsou autoři Little Nightmares, momentálně pracují na druhým dílu, ano. ale ten samozřejmě vyndá ještě společnost Bandai Namco, která je vlastní i tu značku. V srpnu pak koupili Gunfire Games, autory Darksiders 3, nebo třeba italský specialisty na závodní hry ze studia Milestone, kteří jsou zodpovědní mimo jiné třeba za sérii MotoGP. No a přesně téměř před rokem, v loni v únoru, se THQ Nordic rozrostl o jiný domácí tým, pokud <laughs> dovolíte, abych i slovenský výváře nazýval domácím týmem. A tehdy, to znamená v únoru 2019, to byly Warhorse, který uh, Spadli vlastně do, do tohohle, toho ranku THQ Nordic a hmm. do toho je portfolia. Já bych možná jenom na tom místě připomněl tu spekulaci, která se tady objevila před nějakými pár týdny, že by nám na Slovensku mělo vyrůst nový studio hmm. 4A Games, tak možná, jestli tohle šlo tak nějak mezi sebou a nakonec teda výsledkem je vlastní studio patřící THQ. Těžko říct, ale jak se říká, na každém šprochu je vždycky pravdy trochu. Ale rozhodně se na slovenský herní scéně děje něco zajímavého, jenom jo. to potvrzuje, že ten potenciál tam je pořád obrovský studií je tam spousta, ale po takovém tom faktickém zániku Caldronu jsem možná postrádal takovýhle jako velký soběstačný studio, schopný super, tvořit tří Ačkový tituly, neříkám, že tam vůbec neexistuje, ale ve větší míře a vnímám to jako pokus ho třeba jako zastoupit. Mm -hmm, souhlasím. Pojďme dál, pojďme k System Shocku, konkrétně k System Shocku trojce, protože bývalý zaměstnanec studia Adreside Entertainment, tedy lidí, ve kterým, v týmu, ve kterým vzniká System Shock 3, tak tenhle jsem ten bývalý Městanec být samozřejmě pod rouškou anonymity a schovaný pod svoji přezdívku, tak na diskuzním fóru RPG Codex začal mluvit o tom, že vývoj systém šoku trojky utrpěl nějakou vážnou ránu, mm -hmm. že ze společnosti Adresite Entertainment odešlo několik velice důležitých lidí, kteří byli samozřejmě zapojeni do tohoto mm -hmm. vývoje, a že to možná vypadá velice špatně pro systém šok 3. Ještě než se pustíme do toho probírání těch jednotlivých detailů, který právě tenhle ten zatím teda anonymní bývalý zaměstnanec Underside řekl, tak je jenom nutný si připomenout a malinko z toho rozdělit, pokud by to pro vás bylo trošku matoucí, protože systém šoky vznikají v zásadě dva, pokud mm -hmm. bychom tak měli vzít. Ten první, to je systém šok remake, ze kterého se ale postupně stal vlastně takový reboot téhle série. Tahle věc vzniká v Night Dive Studios, vzniklo to celý na základě Kickstarteru v roce 2016, autoři vybrali přes milion dolarů v rámci té kampaně a vlastně tahle záležitost by měla podle posledních informací, vít ještě v první čtvrtletí letošního roku. Ale to je dost nejistý, vzhledem k tomu, že například poslední update na tom Kickstarteru, na téhle kampani, která samozřejmě dál združuje tu komunitu lidí, mm -hmm. kteří tam přispěli, tak poslední update ze 7. února se v podstatě týká jenom nějakých artworků a ty hráči jsou velice netrpěliví a už jako dost skeptický vůči tomu nastavenému, nepříliš konkrétnímu, ale prostě datu Q1 2020. No a ta druhá věc, to je ten System Shock 3. Ten nevzniká v Night Dive Studio, ale už několikrát zmíněným Other Side a dohlíží na jeho vývoj Warren Spector, co by je kreativní ředit a nevzniká tahle hra v té centrále Undersize, v té pobočce v Bostonu, ale v pobočce v Austinu. A už od začátku se vidělo, že ten tým je relativně malý, že to není nějaký úplně jako obrovský studio a možná právě odsud pramení část těch problémů. Ta větší část pramení a vždycky to tak bude spojený s penězma, mm. kdy vlastně hru System Shock 3 měl, měl vydávat Starbreeze, tedy společnost, o které jsme tady v loňském roce mluvili mockrát v souvislosti se spoustou finančních problémů Vězně. a ve snaze možná jako revitalizovat sami sebe, tak oni se těch vydavatelských práv a, a nějakého příslibu investice 10 milionů dolarů na vývoj hry System Shock 3, tak se vlastně toho vzdali a vrátili to zpátky lidem právě z Udersight. Takže uh, už někdy od května loňského roku Warren Spector třeba na Video Games Chronicle tak uh, se nechal v rozhovoru slyšet, že jasně je to prostě nějaký problém, který musí řešit, ale že jsou schopní uh, oslovit nějaký jiný partnery, uh, že už údajně se někteří ozvali, že už by mohli mít zájem a naznačil, že pokud by to nevyšlo, tak v tom nejhorším případě má Udersight v prostředku na to, aby tu hru dokončil a vydal sám. Mm -hmm. No, jenomže, a teď se dostáváme k tomu aktuálnímu, asi se to nepodařilo a peníze možná nemají, protože, mm -hmm. uh, jak už jsem říkal, ten bývalý zaměstnanec, který vystupuje uh, pod přezdívkou, ten uh, říká se Kinkorn, Karn, to není úplně podstatný, tak uh, on říká, že uh, moc neví, co se vlastně v tom studiu děje v tuhle chvíli, vzhledem k tomu, už, že, že už je pryč, ale že už loni v prosinci uh, vlastně zaznamenal nebo ví, že odešlo spoustu lidí. A já konkrétně uh, můžu třeba jako Říct, že odešel vedoucí programátor, uh, manažer testovacího oddělení, level designer, senior producentka nebo softwarový inženýr. A tohle to vlastně potvrzují i změny uh, u těch jednotlivých konkrétních lidí uh, na profilu na LinkedInu, na té mm -hmm. sociální síti. Takže už i tam je to vlastně potvrzené, uh, že opravdu tyhle ty lidi už někdy koncem loňského roku odešli, uh, nejsou tam. A Kinkon Karn uh, tak říká, že to vlastně zašlo ještě dál a říká, že ten tým je prostě už rozpuštěný a nezaměstnaný, tak uh, to jsou jeho slova, uh, tedy společností Otherside. Zároveň taky říká, že možná v tom týmu zavládla určitá jako skepse, protože, jak už jsem říkal, říkal, ten tým je relativně malý a oni vlastně věděli, že byť třeba dělají jako zajímavou hru, která by se mohla někomu líbit, mm -hmm. takže by pravděpodobně kvůli té velikosti nebyli schopní vlastně dostat těch očekávání, které ty hráči mají. Je to obrovská série, čekáme na další díl, kolik 21 let. Jo, takže říkal, že prostě si nebyl úplně příliš jistý tím výsledkem, a to je možná jeden z těch důvodů. A navíc taky dodal, že byli velice a velice za časovými plánama ve smyslu vývoje té hry, že měli nějaký základní základní kostru prostě hratelnosti, to měli připravený, ale neměli obsah, to bylo to důležité mm -hmm. a prostě to není. Takže uh, ono to klidně může dopadnout tak, že třeba, to je ta lepší varianta, bych řekl, se nějakým způsobem skonzoliduje ta uh, pobočka v Austinu, oni se přesunou do Bostonu a třeba nějaký jiný lidi stále pod vedením vonena spektora to prostě dodělají. Hmm a horší varianta je ta, že prostě opravdu se s tím nevědějí rady a vývoj bude u konce. Oficiální stanovisko neexistuje v tuhle chvíli, nikdo se k tomu nevyjádřil, takže musíme čekat, jestli se k tomu někdo vyjádří. Hmm. Ale pokud jste čekali na systém Shock 3, tak buď to bude hodně dlouho, nebo se nedočkáte nikdy. Jako by ta značka byla nějaká prokletá, když porodní problémy provází oba tyhle ty projekty, Určitě, tam to samé původně no. mělo vlastně ten remaster, posléze remake, momentálně reboot, poháně technologie Unity, pak se přesedlalo Unreal. na Unreal Engine. Přesně. Naopak to regulární pokračování. No paradoxně bylo zůstalo věrný technologii Unity. Je to takový jako rozháraný. A spoustu let, že jo, 2016 byl ten Kickstarter, slibovali to už třeba na rok 2017, pak 18, je rok 2020, furt ta hra není, hmm. Takže ano, oba ty projekty jsou docela v těžkých problémech. Teď tady máme moc zajímavý případ pohřešovaný hry. Bavíme se o titulu Paranoia Happiness is Mandatory, což je titul, který jsme tady rozebírali, myslím, někdy závěrem loňského roku, jo, jo. minimálně v nějakých datech vydání jsme se chystali na uvedení toho počinu. Jedná se o sci-fi RPG, za kterým stojí dvě studia, Black Sham. Rock a Cyanide Studios, to jsou dobře známí nám francouzský výváři a tenhle ten počin vydává společnost Big Ben Interactive, která v studio Cyanide momentálně vlastní. Není to titul, který by vznikl úplně na zelený louce, je inspirovaný stejnojmeným stolním RPGčkem. Původně měl být už 17. listopadu, nakonec se sice tak stalo až 5. prosince, ale to se všechno vysvětlilo a co je důležitý, že ten titul vyšel na PC jako Epic exkluzivita, je tedy, tedy exkluzivní na Epic Game Store. Pokud jde o jeho úspěch, nebo takový jako bezprostřední ohlas, tak z recenzí si odnášel víceméně průměrné známky, mm. možná dokonce lehonce podprůměrný. Naopak od samotných hráčů, například na Metacriticu, jsou ty známky o něco vyšší, jo, jako takový mm. nějaký lehký nadprůměr. Takže nic nenasvědčovalo tomu, že by ta hra měla být úplným propadákem, no ta bene, že by měla beze stopy zmizet. No a právě to se stalo, protože kdyby si dneska se podíval na Epic Game Store, tak by si v nabídce tohoto, toho digitálního distribučního kanálu ani vyhlávě. Dávání tu hru nikde nenašel. Možná by si řekl, že to je výsledkem chyby nějaký databáze, nebo prostě, že část těch stránek nemusí fungovat, tak by si pátral po odkazu, který původně na tu konkrétní produktovou stránku vedl. Napřímo, jasně. Takový odkaz by si mohl klidně najít velmi snadno, třeba v nějakých starších článcích, ale když by si na ní teďka kliknul, aby si zjistil, že to vyhodí nechválně prosloužku 404. Tudíž ta uh, hra a ta stránka a ten produkt jakoby zmizel ze světa. To je mimořádně bizarní situace a o to bizarnější celá tohle kauza je v tom, že se do ní minimálně v tuhle chvíli vývojáři ani vydavatel nesnaží vnést víc světla. Pokud by se spodíval na Steam, tak mm -hmm. by si zjistil, že i tam ta produktová stránka té paranoje zůstala, ale to zase není nic až tak neobvyklého u Epic exkluzivit Je to součást marketingu často, Určitě kolikrát asi. tím výváři chtí dát na vědomí, že až vyprší ta exkluzivita, která může měsíční, 12 měsíční, takže se ten titul objeví i na, na dalších storech, jako je tedy ku příkladu Steam, ale do toho, kdyby ta hra měla vyjít, to by víc uh, světa nevnese, protože tam je uvedený jenom neurčitě rok 2020, mm. což by vlastně jako odpovídalo, že by to ještě letos mohlo vyjít, ano. i kdyby ta exkluzivita měla trvat po dobu těch 12 měsíců, tak s ohledem na to vydání, který došlo 5. prosince, proč ne, nic víc bychom se ale z toho nedověděli. jenže. Mm. Ta situace je o to bizarnější, že tu hru jde koupit. Najdeš totiž uh, klíč k zakoupení třeba na Humble Store a podobných jako obchodech, kde si můžeš koupit klíč a ten klíč ten pak ti to umožní redeemnout na Epic Game Store. Jasen. A to je vlastně funkce, která funguje i teďka, nezávisle na tom, že ta Co produktová stránka zmizela. Zřejmě většina hráčů by v takovouhle chvíli vyrazila na oficiální fóra na webové stránky Určitě, se podívat, vlastně. na sociální sítě, Facebook, Twitter a mnohý další a tam by hledali odpovědi nebo by hledali nějakou informaci a v horším případě by tu otázku položili a očekávali, že jim bude zodpovězena. Jenže samotné sociální sítě mlčí nebo oficiální kanály, hmm. vydavatele i vývojářů mlčí a zatímco až do konce roku byli mimořádně aktivní, i řešili samozřejmě nějakou jako prvotní zpětnou vazbu, tak teďka ty jakýkoliv otázky tohle druhu nechávají bez odpovědi, prostě na otázky hráčů nereagují stran toho, kam se ta hra poděla a sami nic takového nekomunikují. Magazín VG247, který na tuhle tu kauzu upozornil, si dal tu práci, že teda obepsal všechny ty zúčastněné a zainteresované strany taky, ale bohužel ani on nic nedostal, protože se mu dostal takový klasický odpovědi od vývojářů, kteří mu sdělili tomu, tomu novináři, že v podstatě v tuhle chvíli nemůžou nic komentovat. Vydavatel, společnost Big Band, ta se prostě ne, jako Neozvávám neobtěžovala to, kontaktovat jasně. je nebo odpovědět vůbec. No a Epic, který oni kontaktovali taky, tak ten celý tohleto téma přehrál prostě zpátky je na Big Ben, že to prostě hmm. oni komunikovat nemůžou. Zváčný. Což je teda musím říct jako zvláštní, zamotaná situace a docela jsem zvědavý, co se z ní jako vyklube, jestli tam došlo k nějakému jako napětí, sporu. Je divný, že po té hře se zem Hla, ale samozřejmě oficiální stránky nadále fungují. Se k tomu titulu hlásí, ale to, že není v distribuci, nikdo neřeší. A přitom tady pořád někdo se jak ten titul koupit, ale jako Epic se k němu nezná. Značný. A to všechno je o to podivnější že se jedná o exkluzivní titul, tedy takovou jakousi výkladní skříň, kterou bys předpokládal, že si Epic bude hejčkat a ne, že se jako hmm. bez stopy někam Flačný. jako vytratí. Samozřejmě dohledat přesně ten termín, ve kterém ta hra z Epicu zmizela, je teďka docela nesnadný. Lidi používají Wayback Machine jo, a různý internetový archivy. A to neza nezachytává furt. Přesně, ten to takže... není tak jako v tak hutných intervalech, ale zdá se, že ta hra zmizela z nabídky někdy v polovině ledna. Hmm. Jestli se tam vrátí, kdy případně co za těma, těma jako záhadama stojí, na to si musíme počkat. Tak pojďme od téhle záhady k něčemu trochu konkrétnějšímu, ale pořád ne úplně potvrzenému, k něčemu, co vás možná trošku namíchne, možná ne. Budeme se bavit o těch mikrotransakcích, respektive o nějaký té pomoci hráčům u nějakého budoucího PlayStation titulu. Protože PlayStation, respektive americká Sony, si patentovala 30. ledna speciální systém, popisovaný jako in-game resource surfacing platform, což samo o sobě jako zní zvláštně, asi si pod tím nemůžete představit nic nic konkrétního, ale v popisu, který jsem. U té patentové veřejné dokumentace je k dispozici. Se uvádí, že má být do konzole PlayStation, není tam určeno uh, žádný číslo, takže mm. nemůžeme s jistotou říct, že se to týká automaticky PlayStationu 5, ale že tam může být nebo bude zabudován systém, uh, kdy na nějaké vyžádání, tvoje vyžádání, dostaneš nějakou formu pomoci, nějakou radu. To je samozřejmě něco, o čem se mluvilo dřív, tak jako obecně. Uh, mluvilo se o tom, že prostě jenom řekneš něco nebo nebo si vyvoláš nějakou kontextovou nabídku uh, v souvislosti se Stadia, to. Třeba řešilo, mm -hmm. že ti prostě vyskočí nějaký Google nebo nějaký YouTube, že tam prostě zhlídneš uh, nějaký postup tou hrou. Tady by se to ale mělo spíše týkat uh, vlastně toho, jestli máš na daném místě dostatek konkrétních prostě zdrojů nebo dostatek konkrétních předmětů, uh, silný brnění nebo něco mm -hmm. takového. A mělo by to být dostupný v momentě, kdy už to jako několikrát nezvládneš, třeba nějaký souboj s bosem a začínáš být jako frustrovaný, protože v tom dalším popisu, v tom uh, masitějším popisu tohle patentu, se vlastně mluví o tom, že to má být taková jako psychologická záležitost. Je to asi logický, možná to znáte i vy, když prostě hrajete, opakujete něco několikrát, tak se zvyšuje riziko, že tu hru přestaneš hrát a odejdeš mm -hmm. z té hry, což je samozřejmě ten největší problém. Takže v tu chvíli prostě budeš moci říct, hey PlayStation, a to vychází uh, v podstatě už z diagramu, který u toho je nakreslený, sedí prostě kluk u konzole a vlastně říct, jak mám porazit tohohle bose. No a teď se děje ta magie na pozadí, kdy vlastně uh, na základě nějakýho, nějakých dat ze strojového učení, nějaká umělá inteligence, nějaká odezva z databáze, uh, já nevím, odezva samozřejmě z toho, jak se na daném místě chovali jiní hráči a tak dál, tak ti vlastně vybere nějaký finále, nějakou, nějaký rozřešení toho, jak bys měl postupovat mm -hmm. dál, aby se stolik netrápil. No a bohužel, a to je právě to, co ty hráče trochu jako namíchlo, tak je tam explicitně napsáno, že uh, ti to může nabídnout právě tyhle ty zdroje těch věcí za nějaký mikrotransakční poplatek. Uh, že si ho prostě můžeš koupit. Dál se tam prostě vysvětluje, že když jsi v bossfightu, tak většinou máš něco za sebou, nemůžeš jít dál v rámci toho příběhu, mm -hmm. hledat naloudovat někam dozadu a sezbírat nějaký zdroje, zkušenosti, výstroj, yes, výzbroj. A že právě na tom místě, na tom konkrétním místě, že prostě jako k tomu nemáš přístup, takže proto by tam měl být tenhle ten systém. Ale uvádí se tam taky dál, že by to muselo fungovat samozřejmě ve spolupráci s těma vývojáři jednotlivých her. Samozřejmě by to muselo fungovat ve spolupráci s tím, co nabízejí v tom shopu ke koupení, v tom klasickém mm -hmm. PlayStation Store mm -hmm. což taky nebývá vždycky úplně jako konkrétně dáno. Většinou to je nějaká herní měna, za kterou si pak můžeš něco koupit, ale ne rovnou nějaký brnění. Že jo, a tak dál. Takže lidi by... taky může napadnout, jak si to popisoval, že to je nějaký složitý úsek, který tě zkouší, tak si někdo z diváků může vybavit typicky feromovky, ale na druhé straně to nemusí být titul, který ti takovouhle pomoc nabízí. Takovýhle pomoc pomoci nabízí, Třeba série Assassin's Creed a je tím jako proslulá, že Přesně. všude na tebe skáčou z těch jejich in-game obchodů nějaký hmm. booster, pak je možnost zakoupit si lepší vybavení hmm. nebo minimálně nějakou dobu rychleji zlevlovat. Naprosto souhlasím, takže jinými slovy, musel by být prostě ohnutý i design uh, té hry, té konkrétní hry, aby tohle mohlo fungovat. A co je asi nejdůležitější na závěr. Patenty jsou patenty, je super z nich čerpat, někdy tam jsou fakt zajímavé věci, ale automaticky to neznamená, že to prostě přetaví v tu finální podobu, ve který mm. ten patent je uvedený, a neznamená to automaticky, že prostě po vás, ať už Xbox nebo PlayStation, bude chtít mikrotransakce a dělat z vás blbce, což se taky objevuje mm. často že jo, uh, v komentářích hráčů, který prostě nechtějí ty rady. Jo, takže spíš to beru jako nějakou. Alternativu nějaký jako posun směrem ku předu a, a jak to bude fungovat tak budeme hodnotit až pak to přijde. Po té tradiční předvánoční náloži v podobě nových her velmi pravděpodobně teďka cítíte úzkost, ty nedostatek a právě máte pocit, že se moc nových her neoznamuje a ani moc nových her nevychází. Titul Corruption 2029 by mohl být náplastí na obě tyhle bolístky, protože byl právě oznámený a za chvíli vyjde. Corruption 2029 je titul zajímavý třeba i v tom, že jsme o něm dosud neměli ani tušení. Vůbec hmm. jsme netušili, že že hry Mutant Year Zero připravují nějakou novou hru a o to překvapivější je skutečnost, že se vydání dočkáme už 17. února, kdy tenhle ten počin dorazí opět exkluzivně na Epic Games Store o dalších distribučních kanálech, případně o termínu, po jak dlouhou dobu bude trvat ta exkluzivita, se zatím vývojáři s náma jako příliš nedělí. Bohužel se nám nedostává ani mnoho detailů, což je jako o to zajímavější, že ten titul jako obestřen jistou rouškou tajemství je takový uh, poněkud záhadný. Okay. Máme k dispozici trailer, ten ale vypadá jako velmi slibně, má přibližně dvě minutky a nechává nás nahlídnout do tahový. Taktický strategie, mm -hmm. kterou jako vůbec není nikterak nemístný přirovnat třeba k x nebo k Phoenix Pointu, který ty yes. si recenzoval uh, závěrem loňského roku. Ano. Musím říct, že ta hra vypadá poměrně zajímavě i díky zasazení a stylizaci, protože my se vydáme do Spojených států v nepříliš vzdálený budoucnosti, k tomu ostatně odkazuje ten název Corruption 2029, hm. a naší jednotku bude tvořit skupina Augmentů, to znamená jakých geneticky vylepšených vojáků, s nimiž se už takovým tím tradičním způsobem, pustíme do toho soupeření Natahy, přičemž pochopitelně ty vojáci se budou lišit svojí výbavou, budeme moci využívat terénních nerovností, nejrůznějších překážek, aby jsme v tom boji získali nějakou výhodu. Zajímavý je, že to vypadá, že si autoři vypůjčí některé jako postupy mm -hmm. a speciality, které se naučili v Mutant Year Zero, takže velký důraz by měl být kladený třeba na stealth, to je něco, co možná jsme neměli možnost si naplno vychutnat v sérii XCOM. Mm -hmm. to vypadá, že minimálně ta plánovací fáze, že na ní budou výváře klást ještě větší důraz a že jakmile se ta akce už jednou spustí, tak se to bude odehrávat tím klasickým způsobem, ale že ta přípravná část, kdy budeme moci se pohybovat skutečně v utajení a budou moci ty naši svěřenci využívat nějaký maskovací zařízení, takže nám umožní najít třeba nějaký jako nejvýhodnější pozice, Přiču. tak aby to ta následný překvapení a všechno hrálo v náš prospěch. Neví se, bohužel, co se bude nacházet mezi misema a jestli vůbec něco. Nějaká základná, Nevíme přesně, co, jestli budeme budovat základnu, nebo budeme spravovat základnu, budeme schromažďovat na tom bojišti nějaké vybavení, budeme ho pak dávat těm našim svěřencům, budeme e, mít, bude tam zahrnutý nějaký výzkum, budeme mít možnost vyvíjet nějaký nové technologie, nové zbraně. Na to všechno si musíme počkat. Hrabo se bude prodávat za 20 dolarů, což mi přijde jako taky velmi sympatická cenovka. A musím zdůraznit, že navzdory té ceně, navzdory tomu nenadálému oznámení i velmi blízkému vydání na mě nepůsobí budgetovým dojmem. Někdo by se Možná mohl z toho povídání jako teďka domíjet, aha, tak to bude nějaký jako menší titul. Mm -hmm. Já nemůžu jako popřít tu teorii, že tomu tak bude, třeba se to nakonec ukáže, ale z toho videa to nepůsobilo. Jo? Velmi pěkná grafika, působilo to jako plnotučně uvidíme. Hmm, taky uvidíme možná uh, nějaký přímý nebo přímější souboj s hmm. Gears Tactics, že jo? tak, který se no, chystaj, to bude zajímavý. No. Aby tady to nebylo to nějak jako, přiexkomováno, ale přesto, jako já myslím, že fanoušci tohohle žánru i po možná mírným zklamání z Phoenix Pointu, tohle. mohla by to být taková jako dvojitá, náplast sympatická i? náplast. Hmm, jo? Souhlas. Uh, pojďme dál. Pojďme k uh, znovu ještě jednou, finančním výsledkům Ubisoftu přichází přesně to, co jsem tak jako předpovídal, protože ten konferenční telefonní hovor, který probíhá mezi zástupci nějaký firmy a investorama, většinou mývá přes hodinu, většinou v něm bývá spoustu informací, které se ale prostě na navenek nedostanou dřív, než třeba dojde k nějakému přepisu tohoto z toho rozhovoru nebo tohoto z té telekonference. Takže až teď přicházíme s zase trochu spekulací, ale zároveň právě docela jako silným výrokem šéfa Ubisoftu a spoluzakladatele společnosti Iva Gimota. A zmiňujeme to právě proto, že to řekl on a týká se to zpětné kompatibility nových konzolí. My samozřejmě víme v nějakých náznacích i od Sony, od Microsoftu trochu silněji, že by ty nové konzole měly umět přehrát nějaký starší hry na té aktuální mm -hmm. verzi. Jasně, v rámci Sony se to samozřejmě řešilo v tom článku Wired, nebo se to řešilo v souvislosti s únikem těch informací z testování nějakého oddělení toho AMD. Microsoft zase například třeba ústy Dana Kulocha v podstatě řekl, že všechny současné hry budou hratelné i na Scarlet. Byl rozhovor pro mm -hmm. Games Radar během E3, kdy se ještě nevědělo, že to bude Xbox Series X. Takže nějakou představu máme, ale i v prostě do toho jako hodil vidle a ze své pozice váženého šéfa obrovský vydavatelského a vývářský společnosti řekl, nové konzole, Zvládnou spustit takřka všechny předchozí hry z předchozích konzolí. Bude to něco nového pro celé odvětví. Pomůže to předchozím generacím konzolí zůstat na trhu i v následujících letech. A to je prostě výrok, který tam zazní v odpovědi jednomu z těch, jednomu z těch investorů. Mm -hmm. Není dál obalený žádnýma detailyma. logicky, ale těžko říct, co to přesně znamená. Je to jenom nějaký ústřel, něco, co by v Gilmo nevěděl, nebo naopak věděl a moc dobře věděl, co dělá. Je to, je to, je to strašně zvláštní, hmm. změním to prostě tak, jak to je. Asi si názor udělejte sami, tady moc nemá smysl rozebírat, ale uh, minimálně je to prostě další z důkazů, že teda ty konzole s tím budou nějakým způsobem počítat. Když už to teda vědějí i tady, tak možná třeba přijdou nějaký Ubisoftí hry, které prostě budou uh, připravený připravené pro ty nové konzole nějak líp a bude tam moci spustit i z těch aktuálních verzí, které máte doma nebo digitálně koupený. Teďka něco málo o multiplayerové akci Bleeding Edge, to je hra, o které jsme tady mluvili v minulosti opakovaně. I minulý týden jsme se ji, myslím, dotkli v souvislosti mm -hmm. s nějakou betou. Teďka je k dispozici nový vývojářský deníček a v něm vývojáři odpovídají na nejčastější nebo nejvpalčivější otázky hráčů. Nás no z tohoto deníčku vyplynulo několik zajímavostí, které mm -hmm. jsme si říkali, že by stálo za to vypíchnout. Tak například autoři této hry ze studia Ninja Theory prozradili, že původně Bleeding Edge začal co by moba. A říkají, vlastně co by úplně klasická moba, ale jak už to tak během vývoje bývá, tak časem se ten, to téma, ten žánr začal ohýbat víc a víc, až výsledkem bude to, co vyleze právě ze hry Bleeding Edge. Na té dělají přes tři roky, mm -hmm. což je znovu jistá forma ujištění pro všechny ty, kteří byli jako nepříjemně překvapeni odhalením Bleeding Edge na E3, respektive on tam byl ještě ten únik pocházející ze Slovenska před těsně před E3 e mm -hmm. a spousta lidí říkala, ah, tak už to tady vidíte, takže prostě Microsoft koupí naše milovaný ninja teoria nutí je tady dělat nějaký bleeding edge znova ujištění, že ještě dávno před tou akvizicí studio na začalo na této značce pracovat a Microsoft tom nemá žádný prsty a ani do toho vývoje nevstoupil nebo yes. nerozhodl se třeba pro změnu ten projekt zrušit. Na druhé straně určitý vliv Microsoftu na tom projektu znát je a to je rozhodnutí, že Bleeding Edge bude k dispozici v den vydání v Game Passu. To znamená yes. nejen, že si budeš moct tu hru klasicky koupit jako jednotlivý titul, ale dostaneš se k němu i prostřednictvím této předplatitelské služby. Stane se tak 24. O března a k dispozici bude na PC i v Xboxu. A nebo na Xboxu. A výváře prozradili, že i tohleto rozhodnutí nebo tato informace trochu je ovlivnila a změnila jejich přístup k tomu vývoji do určitý míry, Aha. protože oni najednou museli jako přemýšlet nad tím, kdo vlastně tu jejich hru bude hrát a kdo se k ní dostane, protože no, když to původně designovali jako titul, který je samozřejmě multiplayerově orientovaný s nějakýma třídama, hrdinama a tak dále, tak si říkali, jasně, to je hra, kterou oslovíme převážně hráče, kteří se v tomto žánru pohybují, ví, co od toho čeká, jdou v podstatě na jistotu, mm -hmm. ne v tom smyslu, že by věděli, jestli ta hra bude dobrá nebo špatná, ale ví víceméně, co nakupují. Zatímco, když ten náš titul bude i v Game Passu, a dneska se u takovýchhle hry dá mluvit o tom, že ten Game Pass může být vlastně její hlavní distribuční platformou, třeba Sea of Thieves, hra, která neříkám, že je špatná, ale otázka, jestli by se těšila takový pozornosti nebejt součástí Game Passu, tak autoři říkají, no, tak jsme si pokládali tu stejnou otázku a dospěli jsme k tomu, že těm nováčkům tu hru budeme muset představit a že budeme muset vlastně jako počítat s tím, že ten náš titul budou hrát i lidi, kteří třeba multiplayerové hry vůbec nehrajou, nebo multiplayerové hry, které jsou orientovaní na souboje nějakých specifických hrdinů. To znamená, že mnohem víc začali přemýšlet o tom, jak ten vstup zpříjemnit těm úplným nováčkům, že třeba k dispozici tam bude tutoriál, že bude nedílnou součástí té hry, že bude hrát důležitou roli, že součástí té hry bude i nějaký takzvaný dojo s nějakýma postavami, mm -hmm. postavama, který bude ovládat umělá inteligence. A to jsou ty jednotlivé kroky, které v případě, že si nikdy nic takového nikdy nehrál, tak by ti to mělo trošku jako zpříjemnit Chápu. ten nástup do tohohle toho světa. Ono to víceméně odpovídá i tomu, co říká samotný Microsoft o Game Passu, kdy jsme tady v minulosti probírali ty detaily, ty úspěchy a ty statistiky té platformy, kdy ústy představitelů Game Passu opakovaně padalo, že v této předplatitelské službě jsou hráči mnohem jako odvážnější, mnohem raději experimentují, než v případě klasického nákupu a že to přímo vybízí. Třeba člověka, který hraje jenom akční hry, aby vyzkoušel i nějakou strategii, nebo naopak. A s tím vším výváři musí počítat. Na druhou stranu, já bych dodal, že ten tutoriál, nebo to dožou, -do jak oni říkají, hmm. s těma AIčkovými postavama, že to zase není jako nějaká úplná obří revoluce sama o sobě, protože něco velice podobného, aspoň z toho popisu, nabízel třeba i Overwatch. To, Jasně. taky hra prostě od studia, který běžně nedělal tento ten typ her, ale dalo by se říct, že jako mohli očekávat, komu to nabídnou, že ty, ty, ty hráči, kteří potom sáhnou, budou vědět. A přesto tam bylo taky takových několik usnadňujících kroků. Když jsem to na začátku zmínil, tak jenom doplním na závěr, že uzavřená beta se rozběhne už 14. února. Další novinka se týká úplně nové hry, která možná není tou nejbombastičtější záležitostí, kterou bychom tady probírali, ale mě velice zaujala. Už někdy na konci minulého týdne a o víkendu vyšel článek o hře, která se jmenuje War Room. Pracuje na ní malý polský studio Wastelands Interactive, který má na svědomí například hry jako 1953 NATO versus Warsaw, Warsaw, Pact nebo Storm over the Pacific, trochu známější, nebo třeba World of Magic a další, a další takový menší tituly, hodnocený nepříliš úplně jako skvostně, mm -hmm. tak jako průměrný hodnocení vycházím z toho, co se objevuje na Steamu. Teďka ale teda dali na vědomí, že pracují na dalším titulu, jak už jsem říkal, War Room. Tahle hra by měla být již brzy, ale jsme takhle je to napsaný na tom Steamu a týká se válčení v Afghánistánu. No a to je ten důvod, proč jsme o tom vlastně chtěli s Jirkou oba v zásadě psát, proč nás to zaujalo, protože výváři se tak trochu nebojejí té kontroverze, bych řekl. A vlastně přímo jak v tiskový zprávě uvádějí, že některý z těch misí skutečně budou inspirovat urvaný skutečnýma mm. událostma. Samozřejmě tady se nejedná o nějaký napodobení skutečný nějaký operace nebo události, která proběhla v Afghánistánu pohledem vojsk Spojených států, ale prostě nějaká inspirace, takže prostě nějaký motiv nebo nějaká zápletka, nějaký akce a tak dále by se tam objevit měla. Tato hra je svým způsobem unikátní i proto, protože ačkoliv půjde o real time strategii, tak nepůjde o strategii rozsekanou na nějaké jednotlivé mise, jak to občas známe. Jasně. Každá mise nová mapa, nebo někdy se to třeba ještě ještě jako dublí, ale většinou každá mise nová mapa. Tady by se mít prostě jednu obrovskou velkou mapu, která bude mít rozlohu až tisíc km čtvereční, což jako je možná číslo, na kterým by se dalo trošku, uh, trošku polemizovat, mm -hmm. jestli to jako bude vůbec k užitku věci. Známe to obrovský herní světy, bramborový svět, tam prostě nic není a tak dále, ale vyvář říká, že jsou jako velice věrní ty geografie a topografie uh, Afganistánu a tam se budeš pohybovat uh, na nějakých devíti distriktech a přirozeně odemikat ty možnosti té hry tím, že jako uh, třeba dostaneš možnost ovládat nějaký konkrétní velitelství prostě v Distriktu 4 a to operuje nějakýma nebo disponuje nějakýma jednotkama, nějakou, nějakou výzbrojí a výstrojí, a to pak můžeš podporovat nějaký další operace mm. probíhající v těch jiných distriktech. Náplň těch misí to vám asi uh, nemusím nějak blíže přes, uh, přibližovat. Zkrátka dobře budete uh, zajišťovat nějaký základy nepřátel, budete samozřejmě provádět nějaký jenom jako hlídky, uh, který by se asi neměly zvrtnout, ale to video hra, takže se možná zvrtnou. Zároveň budete muset dávat pozor na uh, to civilní velitelstvo, logicky, jste prostě vojáci Spojených států, jako nepřišli vražit civilisty a vlastně chovat se velice vojensky, dalo by se říct. Na tu hru budete mít dva pohledy, to je taky zajímavé, i když je to jen taková určitá substituce takového toho pohledu boha, jak jsme mm -hmm. zvyklí strategie sledovat, ale budeš mít nějakou speciální taktickou mapu, budeš mít vlastně mapu ze satelitů, satelitní mapy a pak budeš mít teda tu válečnou nebo bojovou mapu, a ta bude zprostředkovaná nikoli v nějakým jako, nějakou kamerou ve vzduchu, ale dronem v zásadě, mm -hmm. který se bude pohybovat po tom bojišti a zároveň bude i mít takovou určitou trajektorii prostě těch svých zatáček a tak dále. Takže jako ne vždycky prostě uvidíš úplně přesně a hned na to místo, který ty potřebuješ, ale samozřejmě to bude nějakým způsobem, nebo doufám, vybalancovaný. Zároveň taky tam budou probíhat mise v noci, takže ten dron bude mít samozřejmě i nějaký systém pro noční vidění, tak aby to teda mohl sledovat. No a jak jsem říkal, postupně budeš teda odemykat ty distrikty a v nelinárních misích prostě postupovat dál. Ta hra vzniká, jako říkám, v malém studiu. To jedno video, který jste viděli, plus pár obrázků, které jsou k dispozici, tak sice jako neslibou nějakou úplně bombastickou podívanou, mm. jak jsem říkal v úvodu, ale pořád. Je to prostě zástupce čistokrevního RTS žánru, v rámci kterého prostě stavíte i tu bázi, pohybujete se kupředu dál a vzhledem k tomu, že prostě takový hry nevycházejí nebo vycházejí velice, velice zřídka, tak si myslím, že pro vás, milovníky strategie, je to docela zajímavý typ. Tak jo, pojďme na jízdní řád, ten je tentokrát poněkud stručnější, ale to víceméně odpovídá tomu, že pondělí a přes víkend se málo věcí jako stran oznamování nějakých dat vydání děje, přesto něco málo jsme vyštrachali nebo nám zbylo ještě zpátku. Ta první zpráva ta se týká hry Diablo Immortal, mobilního spin-offu Diablo, který byl oznámený k nevelkýmu jako potěšení fanoušků, ale Přesně. to je něco, co si myslím, že časem přebolí. Mnohem důležitější je z dnešního pohledu informace, že už v polovině letošního roku by se mělo začít Diablo Immortal testovat v některých vybraných regionech. To Jasně. znamená nikoli, že se v půlce roku Přesně. 2020 dočká plnohodnotného vydání, Přesně. ale v některých jako teritoriích bude hra k dispozici a bude se veřejně testovat. Dost často to bývají země Jihovýchodní Asie, ale tu a tam tam spadne i nějaké jako Trh, nebo nějaká jako, jako, rozvojová země, ale nějaký jako e, globálnější hráč, tak uvidíme, jaký země si Blizzard vybere. E, další titul to je Metro Exodus, to jsme tady možná právě v pátek probírali v souvislosti s tím, že vypršela jeho Epic exkluzivita no. a že bude k dispozici na Steamu, nicméně to některým fanouškům nestačilo, týhle tý značky a přeptali se vývojářů, zda tedy, když vypršela Epic exkluzivita, bude Metro Exodus k dispozici i na Gogu. A odpovědí bylo, že nikoli, že to, to momentálně nemají v plánu, Překlapují. což trošku některý hráče pozlobilo a to nejenom jako z nějakého formálního nebo principiálního důvodu, všechny hry bych chtěl mít, aby byly jako všude k dispozici, <tějí> ale především s ohledem na to, že ty předchozí díly na Gogu k dispozici jsou jak Metro 2033, tak Metro Last Light i v tuhle chvíli v nabídce Gogu najdeš být. a tudíž nebylo by zase tak zvláštní očekávat, že by si tu svoji kolekci tam mohl zkompletovat a že by tam měl být nabídnutý i ten nový titul. Ale prostě momentálně tu výváš, respektive vydavatel nemají v plánu, na druhé straně nevyloučili to do budoucna ani kategoricky, takže je možný, no. že se na to třeba časem něco změní. Počkej, nějaký období, prostě, když chtějí tu hru chránit a pak ji vydají bez DRM na Gogu nebo něco takového. Je... Není úplně od věci to zmínka o DRM. Přesně já jsem do těch detailů nechtěl zabývat, ne, no, ale dalo ne, by se jen. pochopit, že to DR DRM s tím nějaký souvisí a že by se dodatečně Logicky. i na goku ta hra hmm. mohla objevit. No a třetí hra, o který se budeme bavit, je Biomutant, akční RPGčko, záležitost, která byla oznámená na Gamescomu už v roce 2017, opakovaně odkládaná hra, která vlastně působí dost zajímavým dojmem. Když jsme byli naposledy na Gamescomu, tak Let's tam kritizoval, že už to vlastně jako najednou není tak přitažlivý, ale mě musím říct, že se ta hra pořád docela dost líbila, zejména tvorba postavy byla mm -hmm. jako překvapivě jako rozsáhlá, takhle bych to pojmenoval. Fakt mě to zaujalo, ale z hlediska hratelnosti, no a vypadá to, že biomutance konečně blíží k vydání, když zatím to nebylo oficiálně potvrzeno, protože se tahle hra objevila v navíc evropského obchodu Instant Gaming, O něm jsem upřímně řečeno dosud neslyšel. Má se a na a to nějaký menší řetězec, ale to neznamená, jako, že by nemohl mít uh, ten obchod pravdu, když tvrdí, že mu tam vyjde už 17. března. Navíc mm. termín 17. března připadá na úterý, což jednak nevypadá jako typický placeholder, takový ty jako poslední den v měsíci, poslední mm -hmm. den v roce. A navíc úterý to je termín, kdy větší tituly dost často vychází. Já jenom uh, jednu věc k tomuhle Instant Gaming. Já teď neznám přesně jako specifika jednotlivých těch. Jako uh, obchodů, lomeno přeprodejců klíčů, hmm. ale mám takový pocit, že tam to taky trošku jako zavání shadow malinko uh, u Instant Gaming. Ale nejsem s tím úplně jistý a nerad bych teď tedy úplně mystifikoval, jenom buďte obezřetní a na pozoru. Uh, další uh, dvě novinky, a spojili jsme dohromady, se týkají Counter-Strikeu, uh, Global Offensive, tedy ty aktuální verze. Uh, pokud hrajete často, tak jste určitě přišli do styku s uh, velice hodnými v úvozovkách spoluhráči i protihráči, kteří prostě se vás za každou sna cenu snaží ubít uh, svoji neutuchající textovou komunikaci nebo vám říkají něco hezkého o vašich maminkách a Valve se rozhodli, že zasáhnou proti těm toxickým hráčům a chystaj uh, nějaký nový systém, v rámci kterého budeš moci nahlašovat, reportovat uh, takhle závadný a narušený hráče, který prostě kazejí ti tu hru a bude to speciální nahlašování právě týkající se té komunikace. A pokud ten daný konkrétní hráč se sbírá od těch svých spoluhráčů mm -hmm. nebo protihráčů uh, nějaký jako negativní body v zásadě, tak uh, ten systém samozřejmě není blíže specifikováno, tak aby jako to nemohlo se nějak Obcházet, tak ten systém ti automaticky vlastně uh, stlumí veškerou tvou textovou i hlasovou komunikaci. Mm -hmm. uh, Vzhledem k tomu, že Counter-Strike je týmovou hrou, tak samozřejmě by to jako znevýhodňovalo ten tým, který by dostal takového toxického hráče, Jasně. tak samozřejmě existuje nějaká možnost, jak by to no, ne to obejít, ale jak minimálně uh, jako podpořit tu týmovou hru. To znamená, že všichni ostatní hráči uvidí, že ten konkrétní je jako stlumený okay. a můžou si ho standardním způsobem v Counter-Strike zase jako odtlumit, zesílit, aby ho prostě slyšeli, aby mohla ta komunikace se probíhat. Ale on sám se uh, jakoby odtlumit nemůže uh, úplně takhle automaticky nebo takhle, takhle jednoduše, ale musí se sbírat nějaký XPčka za zabíjení lidí, plnění kol a tak dále a ty pak utratit za to svoje, uh, za to svoje odmutování. To no. je docela drahá lekce, ale vlastně mi to přijde jako spravedlivý trest. Uh, no jo, v zásadě snad jo. Uh, výváři samozřejmě slibují, že to budou nějak vybalancovávat, ten systém v tuhle chvíli možná testují, ale budou to vybalancovat tak, aby třeba hráči, kteří často kteří tak aby jako u nich nedocházelo k tomu jako stlumení příliš často, ale naopak hráči jsou velice aktivní a dělají to pravidelně, mm -hmm. tak aby jako to na ně skočilo prostě po pár nějakých těch reportech. Chalpou. Snad to bude fungovat, snad to nebude něco, co tu hru zase rozbije. No a Další věc, co se týká Counter-Strike, tak to je nějaký prolamování rekordů, rekordů v počtu souběžně hrajících hráčů v nějakém jednom konkrétním měsíci. A tady to vypadá, že by to mohlo v únoru opravdu padnout, a myslím tím ten úplně největší historický rekord, protože dosud tohle to číslo nejvíce souběžně hrajících hráčů bylo zaznamenáno v dubnu 2016, bylo to 850 a 485 hráčů, kteří v tom měsíci nějaký den souběžně hráli Counter-Strike. No a teď za posledních 30 dní v té metrice podle Steam Charts, tak za posledních 30 dní, tedy nikoliv za leden nebo za únor, ale 30 dní, tak je to 901 305, takže tady jsme se posunuli ještě trochu dál, tolik jenom k tomu, že Counter-Strike je mrtvá hra, ale samozřejmě chápu, že ten příval těch lidí, kteří to hrajou free-to-play je obrovský a logicky to číslo napustilo. Minulý týden jsme se tady bavili o seriálové adaptace hororové série Resident Evil a zmiňovali jsme, že vlastně pořád nemáme to úplně oficiálně potvrzený, že před rokem psal o tomto tom projektu magazín Deadline, teď jsme se minulý týden dověděli něco málo o tom, kolik by se mohlo natočit epizod, jak by byly dlouhý a kdyby se vlastně začaly natáčet, ale pořád jsme říkali, hele, není to tak úplně jistý, není to potvrzený. Světe div Netflix to potvrdil. Akorát, že nechtěně. V mediacentru na Netflixu, což je místo, kam si z novináři chodí pro informace, Aha. pro tiskové zprávy, pro novinky, ale třeba i pro obrázky nebo pro nějaké oficiální dokumenty, se objevil na malé chvíli krátký popisek, který vyzrazuje, o čem seriál Resident Evil má být. Nicméně, v první řadě je třeba říct, že Netflix po sobě příliš dobře nezamet stopy, jak už se to v podobných případech jako stává. Chápu. Takže i když Netflix ten popisek stáhl, tak se ho samozřejmě podařilo uchovat. Co je ale důležitější, že ten popisek je sice oficiální, potvrzuje skutečnost, že ten seriál je skutečně na spadnutí nebo minimálně jeho přípravy, potvrzuje, že se určitě v dohledné době dočkáme nějakých jako dalších zajímavých oficiálních informací. Sám o sobě, tak jak jako stojí, by ale bez těch předchozích informací zase tak moc zajímavý nebyl nebo nám neprozrazuje příliš, protože my se dovídáme v první řadě, a to zajímavý určitě je, že se nepodíváme do Raccoon City. Ten seriál se má odehrávat ve městě nazvaném Clearfield. Jestli je to skutečná lokace, to s takhle generickým názvem jako nedokážeme říct. Ano, ve Spojených státech se nepochybně bude nacházet nějaké město, které se jmenuje Clearfield. Nevíme ovšem, jestli tohle má být jako nějaké existující město anebo nějaký fiktivní místo. Mnohem důležitější je, že to město se momentálně v kanonu série Resident Evil vůbec nevyskytovalo, takže to vypadá na nějaký jako přídavek nebo něco, co zatím ta sága nemapovala. nemapovala. Nějaký. Víme, že by to město se mělo nacházet ve státě Maryland, což považuji za takový jako malý bezvýznamný pomrknutí na seriál Akta X, protože pokud jste seriál Akta X sledovali, <laughs> tak musíte vědět, že drtivá většina těch výprav a těch misí a těch případů a agenty Maldra a zavedla právě do nějakého města nebo vesnice v Marylandu, že ho to znáte v tam naskakoval Baltimore, Maryland a tak dále. A, a víme něco málo o tom, kdyby se ten seriál mohl odehrávat, Aha. protože bude mapovat nějaké události 26 let po okamžiku, kdy byl objevený ten T-vírus. Uvidíme, na detaily musíme počkat. A závěrem se ten popisek zmiňuje o tom, že tady je nějaký jako trollístek vlastně nějakých jako negativních entit. Asi tak bych to jako, uh, přeformuloval. Jednu představuje ta nechválně proslulá korporace Umbrella, tu dobře známe, další tu. Entitu, nebo takového hráče má představovat Washington DC, to znamená, to asi jako fakt ukazuje jako vláda, na americkou vládu, lí, nebo jasně, takovýho, že o tom o, jasně. ví, že jsou do toho zapletený. A třetí jako místo, respektive hráč v tomto tom spletenci, má představovat takzvaný Greenwood Asylum, to znamená nějaké jako léčebna v Greenwoodu, zase prostě místo, který my z Kánonu Resident Evilu neznáme, nebo se hmm. o něm dosud nezmiňoval. Teďka, když by si takhle jako tenhle ten termín pokoušel se hledat na internetu, tak by se samozřejmě vyházely všechny ty informace v souvislosti s tou seriálovou adaptací. Netflix ale nepotvrdil Chápu. nic stran toho rozsahu, o čem jsme se tady bavili posledně, takže pořád čekáme na informace hmm. o obsazení, kdo to bude točit, jak to bude dlouhý, jak to bude pojatý, Vím, že by se to mělo víc týkat korporace Umbrella, nebo možná víc korporací nebo nějakých hráčů, který jsme tady jmenovali. Tak uvidíme. Uh, moje poslední novinka se týká Warcraftu 3 Reforged, ale konečně ne v nějakým trochu kritickým nebo možná malinko negativním duchu. Uh, nicméně to se týká uh, modifikací, které se začínají objevovat pro tuhle inovovanou verzi slavné strategie. A uh, konkrétně se jedná o modifikaci, která vám z Warcraftu 3 Reforged udělá na speciální mapě Third Person RPG. Uh, tuhle modifikaci má na starosti uh, Autor modifikací, který se jmenuje Sergej Vasilihin. Točtu správně. A je nutný říct, že tady jako Sergej neobjevil Ameriku, nebo ani my jsme tady neobjevili Ameriku, tyhle ty modifikace, kdy na custom mapách prostě můžete si tu kameru přiblížit k tomu hrdinovi, se objevovaly už i u té původní mm -hmm. hry a jako je pravděpodobný, že většina z nich třeba i bude fungovat pro, pro Reforged. Nicméně tohle z toho je jeden z prvních vážnějších pokusů teď pro tu aktuální verzi. Odehrává se na mapě, která se jmenuje Angles Tale Dragon Hunter, má to do nějaký míry asi přeznamenávat, o co půjde. Možná tady budeme lovit nějakého draka. Nicméně ta modifikace v tuhle chvíli je v nějaké fázi rozpracování. Existuje z nich několik obrázků a hlavně dvě videa který teda natočil uh, sám Sergej, jak říká, na svém notebooku, který není uspůsobený pro to, aby na něm bylo možné hrát takovýhle hry. To je docela zvláštní, nevím. Uh, nicméně tím je ta uh, ukázka docela ovlivněná, protože třeba uh, ten dohled, který máš, tak je jako velice malý. Uh -huh. A když tam třeba hned na začátku té uh, nejnovější ukázky, která vyšla, myslím, někdy včera nebo předevčírem, když tam jako prochází nějakou bránu a tak dále, ty v podstatě nevidí za tu bránu, kdo tam stojí, tak je to takový zvláštní, ale on říká, to je prostě dáno hardwarem. Uh, měl byste mít možnost samozřejmě tu hru hrát způsobem než tu strategii. Není to jenom přesunutá Jasně. kamera, ale máš uh, vlastně nějaký nový, uh, nový vlastnosti, nový prvky, který můžeš rozvíjet. Uh, samozřejmě ten pohyb je namopovaný klasicky na VASD, tak aby jsme ho s tou postavou chodit. Vidíš ji tedy ve Third Personu a bojuješ podobně jako ve Vovku klikáním. V zásadě jo? není to nějaká kombinace tlačítek, máchání mečem, ale prostě klikáš na nepřátele a on prostě používá tu uh, zbraň, kterou má. Uh, já jsem se koukal na ty komentáře, které se pod tím objevily. Uh, všichni asi víme, že hráčům je být docela zlomyslný, ale tady bylo prostě jako spíš vyjádřeno jako překvapení, že to někdo dělá a zároveň obrovský potěšení, jak skvěle to vypadá. Hráči jsou z toho jako úplně nekriticky nadšený, chtějí, aby to dokončil, hrozně moc se jim to líbí a někteří teda říkají, že to je možná ten důvod, proč si ten Reforge konečně koupí, zahrajou si i jak tu základní hru klasicky, tak i třeba nějakou, nějakou, takovou modifikaci. Takže sledujte mod DB, jak jsem říkal, ta modifikace se jmenuje Angles Tale Dragon Hunter a mohla by být již brzy dokončená sám, ale Sergej říká, že to ještě musí všechno vychytat a vylepí. V poslední novince tohoto souhrnu vás chceme upozornit na zajímavý titul, jejím logická plošinovka nazvaná Last Sky, v níž se chopíme válečního veterána a bývalého pilota jménem Jake. Tahle ta hra vyjde už tenhle měsíc, zatím neznáme jako přesný den, ale už v únoru by měla vyjít na PC a na meku a k dispozici bude například na Steamu. Je to produkt kanadského malého studia Little Guy Games a Tenhle ten počin má zkoumat téma posttraumatický stresový poruchy, kterou má trpět ten hlavní hrdina, ten válečný veterán Aha. a prostřednictvím té hry a prostřednictvím jakýhosi rituálu, který podstoupí s naší pomocí a s pomocí šamana jménem Tarak se má s tímhle tím jako duševním traumatem vyrovnat. Podnikneme podle vývářů cestu do vlastního podvědomí, tedy podvědomí toho Jakea samozřejmě, utkáme se s démony jeho minulosti, který ho pronásledují i v současnosti a on s ohledem na to nemá žádnou budoucnost, proto my mu musíme pomoct. To je to tak. Vývojáři jako pokládají docela zajímavou otázku hráčům a sice, co bolí víc, to, co uděláme ostatním, nebo to, co ostatní udělají nám, takže je vidět, že kromě nějakých jako traumactý války se asi bude i řešit možná něco jako zapomenutého, zasunutého v té paměti, co třeba za co se ten Jake může potenciálně stydět. Pokud je o samotnou hratelnost, tak hra má být mixem 3D hádanek a puzzle, ale dvourozměrného plošinovkování, hmm. ažkoliv ta hra samozřejmě bude jako v 3D engineu vyvedená, jako i v té chvíli, kdy budeme e, zdolávat ty plošinovkové pasáže, tak ve smyslu pohybu to bude víceméně dvourozměrná záležitost. autořená sláka i na atmosférický soundtrack, prostřednictvím nejrůznějších vzpomínek, který budeme zkoumat v tom podvědomí, se vydáme až do dětství hlavního hrdiny, to zní, myslím, taky docela zajímavě. A z pohledu plošinovky i logické plošinovky mi přijde poměrně netradiční snaha implementovat do hry dialogový volby který budou mm -hmm. ovlivňovat příběh. To znamená v nějakých bodech té hry, že narazíme na nějakou postavu, budeme s ní vést nějaký rozhovor a na základě toho, jaký odpovědi zvolíme mm -hmm. nebo jak budeme reagovat, se ten příběh má větvit a má vyústit. Jinak téma duševního zdraví, to je něco, co hry v poslední době zkoumají čím dál častěji, pokud by vás nějaký takovýhle titul zajímal a nenutně jste čekali třeba na plošinovku, jako v tomto případě, tak si dovolíme závěrem vám doporučit hry jako Sea of Solitude, Hellblade, Sinnoh Sacrifice, to je záležitost, kterou jsme tady připomínali v poslední době s to pokračování opakovaně, anebo Night in the Woods, všechno záležitosti, které se nějakým způsobem věnují nějakým traumatům, nějakým duševním poruchám nebo jako obecně problémům s psychikou. Dobrá, tak jo, tak to je všechno z tohohle nového souhrnu. Já jsem vám trochu za svůj přeskakující hlas, něco na mě leze, tak snad to bude všechno v pořádku. Snad jste nasáli spoustu informací a jako vždycky sledujte nás na webu, koukejte na další videa, lajkujte, pište komentáře, Discord a takové ty všechny věci, my to čteme. Ne vždycky to hned, ale většinou jo. Tak se mějte hezky. Ahoj. Čau.